Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál RIS 118 se věnuje polohovým úlohám v prostoru, konkrétně analytickému vyšetřování vzájemné polohy dvou přímek, přímky a roviny. Vzájemná poloha přímek P a Q. Mějme dány dvě přímky P a Q. Přímka P je určena bodem A a směrovým vektorem U, přímka Q bodem B a směrovým vektorem V. Jaké jsou možnosti vzájemné polohy dvou přímek v prostoru? Přímky mohou být rovnoběžné a různé. Mohou být rovnoběžné a totožné, různoběžné a nebo mimoběžné. Záleží na směrových vektorech U a V. Pokud je směrový vektor přímky P násobkem směrového vektoru přímky Q, mohou být přímky rovnoběžné a různé a nebo totožné. A to záleží na tom, zda bod A přímky P leží či neleží na přímce Q. Pokud ano, přímky jsou totožné. V opačném případě jsou přímky rovnoběžné a různé. Pokud směrový vektor přímky P není násobkem směrového vektoru přímky Q, mohou být přímky různoběžné nebo mimoběžné. Různoběžné přímky mají společný bod, který se nazývá průsečík, mimoběžky nemají. Tedy pokud přímky P a Q mají společný právě jeden bod, který se nazývá průsečík, jsou různoběžné. Pokud nemají, pak jsou mimoběžné. Jsou dány přímky P a Q, kde souřadnice bodu A, B a směrového vektoru U a V jsou dány. Určete jejich vzájemnou polohu. Pokud jsou různoběžné, najděte souřadnice jejich průsečíku. Nejprve zjistíme, zda směrový vektor přímky P je násobkem směrového vektoru přímky Q. Dosadíme souřadnice a vidíme, že není. Tedy přímky mohou být buď různoběžné, anebo mimoběžné. Mají tedy přímky P a Q společný bod? Hledáme jejich průsečík. Nejprve si zapíšeme parametrické vyjádření přímky P a přímky Q ze zadaných souřadnic. Pokud mají tyto přímky společný bod, budou jeho souřadnice vyhovovat oběma soustavám rovnic, tedy mohu je dát do této rovnosti. A hledáme reálná čísla S a T taková, aby vyhovovala dané soustavě tří rovnic o dvou neznámých. Tu vyřešíme tak, že si nejprve danou soustavu upravíme a z poslední rovnice vyjádříme parametr S, tedy S rovná se minus 1, který dosadíme do první a druhé rovnice a tím získáme dvě rovnice o jedné neznámé, a to T. Z každé vyjádříme parametr T a vidíme, že je stejný pro obě dvě rovnice. Tedy existují dvě reálná čísla, která vyhovují těmto rovnicím, a to je S rovná se minus 1 a T rovná se 2. Dosazením do parametrického vyjádření přímky P za parametr T vypočítáme souřadnice průsečíku, tedy 1, 1 a 1. Pokud dosadíme za parametr S,
do parametrického vyjádření přímky Q, dostaneme stejné souřadnice průsečíku P. A tedy můžeme říci, že přímky jsou různoběžné a jejich průsečík má souřadnice 1, 1, 1. Určujete vzájemnou polohu přímek zadaných parametricky. Opět nejprve zjistíme, zda směrový vektor přímky P je k násobkem směrového vektoru přímky Q. Souřadnice těchto vektorů určíme z parametrického vyjádření. Tedy směrový vektor přímky P má souřadnice 0, 0, minus 1. Směrový vektor přímky Q pak souřadnice 0, 0 a 2. Dosazením pak zjistíme, že směrový vektor přímky P je k násobkem směrového vektoru přímky Q, a to pro K rovná se minus 2. Tedy přímky mohou být buď rovnoběžné, anebo totožné. Zjistíme, zda bod A přímky P leží na přímce Q, a to tak, že souřadnice bodu A přímky P 3, 3, 4 dosadíme do parametrického vyjádření přímky Q a dostaneme 3 rovná se 1, 3 rovná se 1, 4 rovná se 2K. Z toho tedy vyplývá, že bod A neleží na přímce Q, a tedy přímky P a Q jsou rovnoběžné. Vzájemná poloha přímky P a roviny ρ. Nechť je přímka P daná bodem A a směrovým vektorem U, rovina ρ pak bodem B a normálovým vektorem N. Pak vzájemnou polohu určíme ze skalárního součinu těchto vektorů. Pokud je skalární součin roven nule, znamená to, že jsou tyto vektory na sebe navzájem kolmé, a tudíž přímka P buď je s rovinou ρ rovnoběžná, anebo v ní leží. To zjistíme tak, zda bod A přímky P leží či neleží v dané rovině ρ. Pokud ano, tak přímka leží v rovině, pokud ne, tak přímka je s danou rovinou rovnoběžná. V případě, že skalární součin těchto vektorů není roven nule, pak je přímka s rovinou různoběžná. A průnikem je společný bod, který nazýváme průsečík, a označíme P. Určete vzájemnou polohu přímky a roviny. Při různoběžnosti určete souřadnice průsečíku přímky a roviny. Máme za A přímku danou parametricky a obecnou rovnici roviny. Nejprve si zjistíme skalární součin vektorů N a U. Jejich souřadnice si zjistíme ze zadání. Tedy normálový vektor roviny ρ má souřadnice 1, 1, 1, směrový vektor přímky P pak 1, minus 3 a 2. Dosadíme a vidíme, že skalární součin je roven nule. Tudíž přímka buď leží v rovině ρ, anebo je s ní rovnoběžná. Pokud přímka P leží v rovině, tak souřadnice bodu A přímky P 1, 2 a 2 vyhovují obecné rovnici roviny ρ. Dosadíme tedy do této rovnice za x, y, z souřadnice tohoto bodu a zjistíme, zda platí rovnost levé a pravé strany. Vidíme, že neplatí. Tedy bod A neleží v rovině ρ, a tedy přímka P je s rovinou rovnoběžná. Za B máme rovinu ρ zadanou parametricky. Pokud tedy máme určit skalární součin směrového vektoru a normálového vektoru roviny ρ, musíme znát jejich souřadnice,
Souřadnice směrového vektoru určíme z tohoto parametrického vyjádření, tedy 4, 1 a 5. Souřadnice normálového vektoru pak musíme určit pomocí souřadnic vektorů V a dvojité V, které mají souřadnice minus 2, minus 1, minus 2 a 0, 1, 1, a to pomocí jejich vektorového součinu, kde normálový vektor roviny ρ je dán vektorovým součinem dvou vektorů, které leží v této rovině. Vektorový součin určíme pomocí známého schématu. Tedy do prvního sloupce napíšeme druhé souřadnice, do druhého sloupce třetí souřadnice a tak dále, vynásobením do kříže 1 krát minus 1, minus 1 krát minus 2, pak postupně určíme xovou, ypsilonovou a zetovou souřadnici a tedy dostaneme, že souřadnice normálového vektoru jsou 1, 2 a minus 2. Dosazením pak vypočítáme skalární součin, který není roven nule. A tedy přímka P je s rovinou různoběžná. Určíme nyní souřadnice průsečíku. A to například tak, že si nejprve najdeme obecnou rovnici roviny ρ. Dosadíme za koeficienty a, b, c souřadnice normálového vektoru a koeficient d vypočítáme dosazením souřadnic bodu b roviny. A dostaneme, že d je rovno 6. Tedy obecná rovnice roviny ρ je x plus 2y minus 2z plus 6 se rovná 0. Nyní dosadíme souřadnice přímky P do obecné rovnice roviny ρ za x, y a z a dostaneme rovnici o jedné neznámé, a to t. To vyřešíme a dostaneme hodnotu pro parametr t rovná se 3 poloviny. Pro určení souřadnic průsečíku přímky P a roviny ρ pak stačí dosadit hodnotu parametru do tohoto parametrického vyjádření a dostaneme souřadnice x, y a z průsečíku P. Tedy průsečík přímky a roviny má souřadnice 4, 3 poloviny a 13 polovin.